Ahoj lidi, takže vás zdraví skupina Kamniko a tímhletím videem bychom vás chtěli pozvat do Prahy 15.3.2014. Je to v klubu Honey Bunny a pro ty, co nevidí, kde to je, tak je to naproti kongresovému centru, je to bývalý Očko. Vstupní tam je 150 korun, akce alkoholu je tam Amundsenka plus kola za 890 korun, takže si to nenechte ujít, protože budeme tam jenom pro vás. Budeme tam hrát písničky, které budete chtít vy, hlavně. Takže si to prostě nechte ujít a přijďte. A uslyšíte tam skupinu Kamniko, která vás nikdy nesklame. Takže poslouchejte, co vás tam může čekat. In my care, Ochayora, Mariano Afkema. In my care, Ochayora.